Mě se ptají v hospodě nebo tak, ženský, holky, a co vy jste, pane Tichý, jste malíř, jste sochař, nebo spisovatel? Já povím, ani to, víte, kdo já jsem? Já jsem Tarzan v důchodě. To je takový. No, tak si to jenom tak, ty to znáš, tak si to jenom tak prober, rozumíš, tak. To je všechno špinavý, pasparty. No, tak to má. No jistě, já jsem pozorovatel, já jsem pozorovatel. Důkladný pozorovatel. No, co nejdůkladnější. Ty jsi pozorovatel člověka. Ne člověka. Pozorovatel všeho. Já jsem nedělal nikdy nic jiného, než co? Než jsem trávil čas. Protože já vyjdu do města, no a něco jsem musel dělat, jenom tak chodit, tak jsem mačkal aparát. Já jsem měl normu, tolik a tolik udělám snímků za den, rozumíš? A měl jsem normu, tolik a tolik udělám snímků za 5 roků. A když jsem to udělal, tak jsem s tím skončil. Takže ty si fotil těch 100, 120? No, 90, kolem 100 záběrů. No. Ty jsi pak vybíral Co? ty náměty. Kde? Z těch filmů, které tě zajímají. A ne, já jsem si nic nevybíral. Já jsem to dal do zvětšováku, však ten můj zvětšovák znáš, že? A teď jsem s tím jel, no a co se mně zdálo trochu podobný k světu, tak jsem to otiskl, to bylo všecko. Podobný světu? Co? Podobný světu? No čemu? Jsi řekl podobný světu? No to mě tak napadlo. No, přece všecko, co je, to je svět. No a co tam bylo něco rozpoznat, tak jsem to otiskl. To máš? No, svět. A je tak, jak tak, svět je jenom zdání, to je naše iluze.
stavím tvary, rozumíš? A toto. A to já zase převádím do matematiky, jak už jsem ti to říkal. A i vnitřnost. Každý atom. Já musím každý atom probádat. Proto já jsem atomista. Jakýkoliv poznání je omezený. Ty se převeď na to číslo, co je největší, nejmenší číslo. Čili my můžeme poznat jenom to, co buď chceme poznat, nebo co my v ten moment poznáváme. To už bez tak zbyděl. Já nevím, co tam mám, já jsem to netřídil. Hop! A tam jsou některé úplně staré fotky a to víš, jak je to pošpiněný, že? To jsou zase mladé holky tady, že? Vyžlátal nějaký, že? A je pěkný, jak jste s tím bromem, jak se tak trošku... No, ta chyba. A ta chyba k tomu patří, že? No jistě, ano. To dělá tu, jak bychom řekli, tu poezii. Tu poezii, Poezii, ano. Takovou tu jen malířskou kvalitu. No, já myslím, filozoficky myslím abstraktně. Ale ne, fotografie je něco konkrétního. To je věm. Fotografie je věm. Věm. Oko, co vidíš. A to se děje tak rychle, že ty vlastně to ani nemusíš vidět. To musíš mít v prvé řadě špatný aparát. No a zase máš kontrast. Rozumíš? Ten kontrast dělá tu fotku. No. A to zase tma a světlo. No. A ty si pak ty kontury někdy dokreslíš tužkou, že jo? No, já to trochu vylepším, že Fotografie je malování světlem. Tak on to jmenoval, ten dividend. Počkej, já musím... Už ti teče ta voda? Co? Voda vždycky tekla. Jenomže do kýbla a já to vynáším ven, víš, do kanálu. A to je jenom jeden kýbl denně, víš, co já spotřebuji. To je jenom zaprášený. Co je skurvené. Tomu musím vyřešit. Za 2 roky se mi nepodařilo zarámovat ani jeden obraz. To už je tak špinavý, že tam není na to nic vidět. Rozumíš? Jinak je to krásný, svítivý barvy. Počkej, je tam houba u vodovodu. Vymačkej ju
a vždycky to utří. Já to nepotřebuji vidět, jenom aby on to viděl. A jak to uschne, to zase nebude nic vidět. Tak je ten prach tam je, ale tím, že já to utřu, ten prach se stane průhledný. Proč ty jsi přešel z kresby na fotografii? No, protože kresby už je obsaný všecko. Obrazy jsou namalovaný. Tak co já jsem měl dělat? Jsi tenkrát ještě moc nefotil, myslím, že? Ani asi ne moc, jenom takový základy. Kdy jsi začal jako tak? To já si nepamatuju vůbec si nepamatuju. No já jsem zpočátku fotil, řekněme, denně 3 filmy, to je 36 obrázků krát 3, to je kolik? To je 100 záběrů. To jsi měl jako takový penzum, který jsi si určil? Neurčil jsem si nic, no. To určil ten čas, to ne, jak jsem chodil. Všechno určuje otáčení zeměkoule. Nemůžeš žít díl, než kolikrát se ta zeměkoule otočí, to je jasný. To je danost. A říká se tomu třeba osud. Jaký ty máš vztah k ženám? Co? Jsi zvolil za centrální motiv té tvorby ženy, že jo? No pochopitelně. Ale umění, co to je umění? To je představa. Schopenhauer. Die Welt als Wille und Vorstellung, jako vůle a představa. To je Schopenhauer. Dalo by se říct, že v tomto smyslu ten motiv té erotiky, třeba v těch kresbách, tím, že je tak překreslený. To je představa, to je sen. Když já fotografuji, já nemyslím vůbec na nic. A všecko, co cítím, co myslím, neberu vážně. To je jako když hraješ karty, hra. A měl jsi ty, když jsi byl mladý, erotický vztahy k ženám? To já nevím, co jsou. Erotické vztahy k ženám byly ty, to bylo kolikrát ohromné dobrodružství a vždycky tam byla policie, kriminál a toto. Já jsem celý život za komunistů a všude zbal na to, abych byl co nejméně zavřený a přesto jsem byl 8 roků zavřený, rozumíte? Ale ne, to bylo totiž tak. Já jsem dostal odsouzený na 12 měsíců, jo? A matka dostala strach, že tam, když mě dají do výkonu trestu, že mě tam ti gauneři zabijou. Tak se domluvila s advokátem, aby mě sama dostal. To co udělal advokát? Tak advokát mě nechal vyšetřit od psychiatrů, jo? A on tam za mnou chodil, tam byl hrozný hlad v tom vězení. No. Ještě ti gauneři, co jste měl chleba, kousek a kus chleba, to byla tam pohádka úplně. Jo, když se vám to podařilo sebrat, než vám to ti druzí gauneři ukradli, že?
A když už na mě kolikrát nemohli, ani už ten psychiatr vůbec mě nechtěl napsat tu potvrzenku do blázince, tak ten velitel policie, už nevím, jak se jmenoval, oni věděli, že tam chodím k Cejpovi, k tomu Topičovi, on za mnou číhal za keřen, skovaný, jo. A tam mě přepadl. A tam jsme se poprali, jo. On mě úplně roztrhal svetr a já jsem mu zase utrhl z uniformní rukáv. A nic to nemohlo být, až to byla pro ně ostuda, že by se nechal pobít od blázna. Denkst ja, ja, es sei naiv, oder? Und je mehr das schaust, je weniger naiv wird. Mit einem hörst reden, wie er eine wahnsinnige Freude daran hat, alle Regeln umzustossen. Und dass ich mit dem Grund noch, dass man gleich ist, wie das aussieht. Das Foto da. Nummer 1. Die mit dem Kinderwagen ist natürlich auch ohne Rücksicht. Die Intensität findet ihr das eigene Medium, oder? Und das ist, was mir eigentlich von Anfang an, als ich das auch gesehen habe, einfach nie Gelegenheit gehabt, den irgendwo einzubauen, oder? Und jetzt ist der Moment gekommen. Die ist schon heiß, das ist, man sieht alles, was der Welt gleich ist. Aber die Welt ist sowieso nur eine Illusion. Und man macht einfach 100'000 Fotos von, oder? Das ist gut. Japam, když chcete být slavný, musíte něco, cokoliv dělat tak blbě, že tak blbě to nikdo ve světě neudělá. Ne, pěkně, krásně vypiplaný, to nikoho nezajímá, že? Eben das Gefährliche hier ist, dass wir solche Sachen wie Sporen und anderes Kleinungeziefer und so, das eben von diesen Objekten auf die Werke oder überhaupt überspringen kann. Das ist hier. Ich weiß nicht, wie man das so etwas untersucht. Where is the chance and where is it artistic determination? You can never tell. I mean, obviously this is not artistically intentional. No, that was right. That's yeah. Interesting. Makes Sigmund Bouke look like a kindergarten. Toto, člověče, jídlo mě žrali potkání nebo myši. Tak já jsem si vymyslel nejdřív takový ty tašky a oni to prokousali. Tak teď jsem si našel takový tyto drátěný a tam už se nedostanou. Oni mě třeba tady jsou potkání dva nebo co sežerou, oni mě sežerou půl kila mouky nebo něčeho, rýže. A mě nechají jenom zbytek. Já zvířata nejím, poněvadž podle mého názoru zvíře je jako já. Má hlavu, má srdce, má nohy. Ještě bych k tomu přidal, my se zvířeti nemůže vyrovnat, protože člověk má jenom 2 nohy a zvíře má 4.
lidi ty super existence zabíjejí, aby se najedli. Ale správně. Oni by si zasloužili ctihodný pohřeb se všemi poctami. No, já se pamatuju hlavně z mladých let, kdy jako dítě jsem chodil na koupaliště. A tehdy samozřejmě jako děcka jsme se ho svým způsobem báli, protože to byla osobnost zvláštně oblečená, zarostlá a stará. A vždycky jsme si mysleli, že to má pouze jako jakousi atrapu ten foťák. A teď, když ty jeho skvělé díla vidím, tak kdybych měl klobouk, tak před ním smeknu. Růža suja, růža, dokud nemám muža. Až budu mít muža, spadne ze mě růža. Kvítek, suja, kvítek, dokud nemám dítek. Až budu mít dítky, spadnu ze mě kvítky. Du hast die Negativstreifen hast du in einem Kübel entwickelt. Wie sagt man, vývojka, entwickla. Oder in der Nacht ve vaně, tam na dvoře je vana, tam jsem to hodil a na druhý den jsem to vytáhl. In die Badewanne? In die Badewanne. Oder auf dem Hof? Auf dem Hof. Und das hast du dann lange im Wasser dort liegen lassen? Ja, vielleicht nur ein paar Stunden oder ein paar Tage. Und dann hast du die Filme zum Trocknen aufgehängt? Na pradelní šňůře a to auf der Wäscheleine? Wäscheleine, ja. Aber das ist nur eine Routine, das hat keine Bedeutung. To už je leta starý. Tady je aj nějaký aparát. Ukaž. Hoď to tam. Já nevím, co tam je, počkejte, já teprve... Nevím, co tam je. Ne, co to je? Objektiv. Ukaž. Já jsem dělal objektivy sám.
nožem vyřezával jsem objektiv z plexiskla a pak jsem ho vyšmirgloval a dal jsem ho, aparát jsem zhotovil a s tím jsem fotografoval. Z plexiskla si vyrobil čočku? Čočku, nožem vykrojil. To jako fungovalo? No samozřejmě, že to fungovalo. Když já něco dělám, tak to musí být přesný. Ovšem fungovalo to nepřesně, ale to bylo právě třeba to umění, rozumíš? A teď to bylo brousím na různých šmerglech, nejdřív nahrubo, jemnější. Jo. Až dostanu, kde je přesto krásně vidět, rozumíš? Teďkom, co dál? Ale teďkom potřebuje se to vyleštit. Rozumíš? To je problém. Pač, to není problém, to je známá věc. Vemeš si zubní pastu, smícháš to s cigaretovým popílkem a teď to leštíš. No a s tím jsem fotografoval. 2 špulky a gumu z trenýrek. A ta závěrka byla v tom, že v jedné překlížce bylo okýnko a jak jsem to zmáčkl, to okýnko přeletělo napříč a to byl ten, jak se to říká, uzávěrka. No a teď tam byly kroužky na té gumě, čili čím jsem zkracoval tu gumu, tím byly menší časy. Baví vás dobře? No ano, no, vidíš, výborně. No vidíš, to jsou ty objektivy, no. Teleobjektivy a toto všecko, víš? Toto. Ukaž, co to je? No, to je přitačná deštička ze zadu. Tam si dal ten film. Jo, a tam se to přetáčelo, tady. Podívej, ještě funguje. No, uzávěrka funguje zřejmě. To by s tím šlo fotit ještě, že jo? No šlo, čočka tam jde do toto. Nevím, co to bylo. To bylo vše z papíru, všechno z papíru. Tam si pak dal čočky, nebo? Tam jsem nasadil čočku a to, co jsem nasadil, toto je taky. Z překlížky. A tady je uzávěrka z nějakého aparátu. Flašky si udělal ten. Na přetáčení, počkej, tady tuž... Jo, tady je něco. Na přetáčení, ano. Takhle, aby se filmu. to točilo jenom jedním směrem, že jo? To si udělal z deklu od piva. Že jo? No možná mě už to dneska nezajímá vůbec. Dobře, počkej, tak pozor. Kašli na to. I to tvoje pivo se jmenuje Klasik. No jistě, protože já jsem klasik. To je nejlacnější pivo, co je, akorát 3 koruny na flašku, rozumíš? Plus 3 koruny, no tak to je zadarmo. Platon tvrdil, že my nevidíme skutečnost, ale pouze odraz. Odraz, který se promítá někde na stěnu jeskyně. Čili shine, zdání. Rozumíš? To je jenom takový. Já na to nepřijím, to dělám automaticky, já někde si něco poručím a toto. A to se děje samo, mimo mě. Ty zůstáváš, dalo by se říct, prázdná nádoba, kterou ten život protýká. Ano, já prostě neexistuju de facto. Já jsem pouhý nástrojem. Nástrojem, bychom řekli, poznávání, nebo já nevím čeho. Pořád mají tady, kde chodí, víš,
Každý má pořád život, ale nikdo neví, co je to život. Víš, co je to život? Co je to? Definuj. A kdybychom třeba udělali výstavu v Praze, měl bys radost? V prvé řadě radost. Radost je pojem, který já absolutně neuznávám. Jak já bych mohl takový skeptik uznávat nějakou radost, momentální pocity. A teď mě řekne někdo, a čemu vlastně věřím? Já říkám, já nevěřím vůbec ničemu, ani sám sobě. To je skladba elementů prvků, rozumíš, celý svět. A to spočívá v čísle. Jaký je největší číslo? Ať mě to někdo řekne. A jaký je nejmenší číslo? Rozumíš? A v těch prvcích, v těch miliardách nekonečných prvků se teprve něco může skládat. Tak jaký je největší, nejmenší číslo? To neexistuje. To je nekonečno. Tak